Vítejte u recenze hry Link the Slug od BulkyPix, kterou si můžete koupit pro Android a iOS. Na první pohled vás může napadnout jistá podobnost se skvělou hrou Pudding Monsters. Ta je jen velmi podobná, hraje se trochu jinak. Zde totiž musíte spojovat slimáky. Vždy musí být stejné barvy a spojení provedete elektrickým výbojem. Ten jde jen horizontálně nebo vertikálně a může udělat jen jeden záhyb do pravého úhlu. A to je celé. Vaším cílem je zničit všechny slimáky a posbírat u toho 3 hvězdy. Ty sbíráte také výbojem. Musíte proto spojovat správné slimáky a v dobrém pořadí. Aby to nebylo tak snadné, tak výboj nesmí jít přes jiného slimáka nebo přes překážku. Musíte si také dávat pozor, aby vám náhodou nezbyl nějaký slimák uvězněn třeba za květináčem a nešel už s nikým spojit. V takovém případě zde najdete tlačítko zpět, které vás dokáže vrátit po jednom kroku až na začátek. S postupem hrou se začnou přidávat i další prvky, třeba výbušnina, která po odpálení zničí okolní překážky. Nebo to může být i bublina, která dává slimákovi 2 životy. Některé úrovně jsou těžké, jiné zase komicky lehké a obtížnost tak létá jak na horské dráze. Když budete v koncích, tak můžete použít nápovědu. Máte jich celkem 5 a po vyplácání si budete muset další koupit. A věřte mi, že to potřeba nebude. Čeká na vás celkem 75 úrovní s poměrně hezkou grafikou. Stále ale musím porovnávat s Pudding Monsters, které bych asi doporučil více. Nezapomeňte si také přečíst plnohodnotnou psanou recenzi na mobilenet.cz nebo mrknout na některou ze starších videorecenzí.